Nádherně se líbí Trenčín, fajn, ta dnešní večer nevíjí, čeká nás střední souboj. Takže dámy a pánové, na předchozích zápasy, tak nám to běží jako na dráku. Pojďme opět na váhu 77 kg. To se tady dneska bude jenom hemžit, ale to nevadí. Důležitý jsou zápasy na váhu 21 kg. Neříkám to jedno, ale na to jsou krásné věci, které se vtíhá. Takzvaný open, úrej, jo. Pustka, asi tady přes to, které se nevíme, protože Ostrava proti Vaškovi Přibylovi, kde prohrál v prvním kole na Ambar. Stručná vizitka Přemka Němce. Majčin Frýdek Mister. Jeho soupeře je Jindra Jeroušek, talentovaný pražský borec z Harmančimu, 22 let. Jeho trenér je Petr Macháček a hlavně, to tady dneska nevidím, ale tam vidím Luboše Vrňaku z Horeho Hyena, který je skutečnou legendou tajského boxu i MMA. Luboš Jindra Vrňata! Vynikajícího fightera i trenéra Jindra Jeroušek je student České zemědělské univerzity Sukdole v Praze, druhý ročník a to technické fakulty. Absolvuje právě svůj 8. zápas kariéry, předchozí 7, 5 vítězství a 2 porážky. Naposledy zápasil v Praze na lize MMA proti Danielu Telechovi a vyhrál na body. Stručná listka Jindry Jerouška a Rováči Praha.
doleva, no? Společná fotografie
Poprvé pro vítěze třetího fajtu Jindřich Pirjanoušek!